Pomodlíme se? Ne. Nemám ve zvyku podporovat pacienty v pověrách. Je to spíš zvyk. Máte v plánu zůstat v pasti pod domem? Nevěřím v Boha. Já taky ne. Prosím. Myslela jsem, že když se zachovám správně, potká mě to dobré. Vážně to tak chodí? Já to nedělal. A nedávno jsem to zkusil. A nevím. Dobrá zpráva.